Já tě bouchnu. Já se fakt trefím. Ne, netrefíš, vole. Když se netrefím, tak mě můžeš bouchnout. Ne, jdi do hajzlu. Pojď, vole. Nech mě vejt, vole, potřebuji usknout někde, že jo, podívej, vole. Sáš vedle. Sorry. Skoro. Musíš níž. Kurva, mám politou ruku. To smáčknu do půlky, jo. Cože? To smáčknu tak do půlky. Tady. Radku! Na čučka se čeká, to platí. Kurva, Radku, teď se tě zabiju. Hej, já za Tohle to už fakt... není prdel, Já už jsem tě fakt neudržel, vole. No, že jsi neudržel, ale proč než to pivo na mě, vole? No, protože jsem ho měl takhle. Jsi prostě blbej, vole. Protože jsem si polil ruku a jak jsem se nechtěl polejvat, tak jsem to vylil na něj. Jo, prdele.